Čauky, zdravím vás tady u nového videa a dneska to pravděpodobně, pokud se mi podaří všechno natočit a všechno sestříhat, tak to bude vlog z víkendu, který strávíme celý s Maruškou, se Maru Unbox. Takže jdem na to. Maruška je už teda na cestě do Prahy, nebo respektive už je v Praze, je na cestě na Národku a já ji tam nějak budu vyzvedávat, pokud výluka na Vltavský není real. Takže asi tak. My eyes. There's the dead girl in the pool. There's the dead girl in the pool. There's the dead girl in the pool. I don't know what to do. I'm the dead girl in the pool. I'm the dead girl in the pool. I'm the dead girl in the pool. Ciao. Ciao, ciao. My summer town has begun to fade. Is this real or is this fake? A creepy dream. Disaster, but there's someone outside. No brush. Můžeme jít. The dead girl in the pool. The dead girl in the pool. I don't know what to do. The dead girl in the pool. The dead girl in the pool. The dead girl in the pool. Máme jídlo. Jej. Říkej mi, že tohle není úplně stejný jako, počkej, hledám tu fotku. Není. Jako tohle. Jak to můžeš nevidět? Vidíš jak to? Jak to můžeš nevidět? Něco úplně stejný. Jsou úplně jiný. Ach jo, tak teď mě to štve. Já jsem to měla za to a proto jsem ho měla ráda. Jako fakt? Jo. A teď ho jako nemáš ráda? Ne, vím. Ty máš ráda jenom McQueena, toť. Nemám! Tak teď tady vidíš to. Ne, nic. Počkej, to je furt asi jiná fotka, kterou jsem tam měla předtím. Wow. Tady na to místo musíte jít, pokud budete teď na chvilku v Praze, protože tady jsou tak hezký fotky. Já ukážu nějaký. Počkej, tady na toho vstavě pump. Takže co jsme tady dělali, Maru? Snažili jsme se napodobit, počkej, mě to nejde otočit. Tuhle fotku, víte, jak Spider-Man 2, jak tady byla Zendaya se s Tomem, tak jako jsme chtěli napodobit tuhle fotku. Empty bottles everywhere. People sleeping on. Furibor. Nám teďka Áďa napsala, nebo že je v Praze, takže jdeme za Áďou. Máme to asi 20 minut cesty, nevím, jestli mě slyšíte. Každopádně máme to asi 20 minut cesty a jdeme teda za Áďou, no. Uvidíme, jestli ji stihneme. Právě jdeme úplně neuvěřitelně. Ty vole! Adelka je někde tam nahoře. A my už nemůžeme. I can't stop staring at my face. My summer town has begun to fade. It's the... Už jsme v metru. Ne, nejsme. Jak se tramvají. Smokli jsme, když jsme běželi nahoru a smokli jsme a jsme spocený. Aspoň ale potkali jsme Áďu. Jo, jsi takový. Takže dobrý. Takže už jsme u mě doma. Maruška je teďka ve sprše, každopádně zvládli jsme to, vedli jsme se dešti a nakonec jsme zvládli i cestu zpátky od Adelky, bylo to skvělé. Já musím mít úplně hnusný výraz. No tak jako, moje druhé brady. A mě to zajímá, já se bojím už teď. Takže
Dokoukali jsme první film a teďka se jdeme koukat na horor a jmenuje se to, jak vám to tady ukázal na obrazovce, maruje se teďka na záchodě, klasicky, takže tak no, jdeme se dívat. But there's someone outside that caught my eye. There's a dead girl in the pool. There's a dead girl in the pool. There's a dead girl in the pool. Když něco řekni, tak jo. Takže dneska je druhý den našeho krásného výletu. To moc není výlet, ale to nevadí. Ale je dneska krásný, takže jo, jsme takový rádi. Přesně. Olivka si vybrala svůj outfit, který vybrala si hodinu a já mám ten stejný jako no, včera. No, jakoby včera to bylo horší, jo. Včera jsem se vyzkoušela snad celý svůj šatník. No, kam jdeme teď? Měli byste si asi vendat hubáky. Hubáky. Tak jo, okay. Tak se uvidíme za chvíli. Ahoj. Čau. Takže teď se tady schováváme pod stromama, protože začal úplně nečekaný liák. Přesně. Ale už to není zase tak hrozný. Teďka se byla taková velká sprška, ale už to není zase tak příšerný ten déšť. Tak uvidíme. Čau. Takže po dešti jsme se teda rozhodli, že vyrazíme zpátky k nám domů. Každopádně Maruška je teďka na záchodě, klasicky. A asi půjdeme ještě někam ven. Každopádně teďka se asi budeme koukat na film a chvilku budeme tady. Že my teďka koukáme na další horor, když jsme si dneska řekli, že když je hezky, tak budeme venku. Vem, aby si to mohla koupit, ale já si šetřím na mobil. Chápeš to? Já si šetřím na telefon. To prostě chceme. Kámo, koukej, jak je to pěkný. Záchodí, jakoby. Oh my God. Tak jsme zase tady. Já si koupám plakát Endgame. Pakujte to, mám plakát. A taky to odhání holuby. A tamhle je černo. A teď si jdem sednout a koupíme si trdel. Tak čau. Tak já zase přejdu. Tak jo, čau. Takže já už jsem dorazila domů. Chci vám poděkovat za to, že jste sledovali toto video, překvapivě. A taky chci poděkovat Marušce, že přijela. A možná někdy udělám další vlog, až se mi bude dít v životě něco zajímavého. Už jsi teda rozhodla, co si vezmeš. Už jsi rozhodla, co si vezmeš. Tak to se mi nedává. Takže, Olivka jde na záchod. Maruje se teďka na záchodě, klasicky. Každopádně Maruška je teďka na záchodě, klasicky. Maruška je teďka ve sprše. Já bych šla spát. Tak jo.